Ahoj diváci, vítáme vás u našeho dalšího živáčka, tentokrát u hry Bílý hrad. U této malinkaté krabičky, kterou vydává vydavatelství Tlama Games, v originále Devir a v originále ho najdete pod názvem White Castle. Ale tam na té krabičce je zajímavý jeden údaj, a to je jméno autorů. Israel Cendrero a Sheila, který teďka nepřijdu na jméno. Teď jsem se tady učila. Santos, tak, mám to tady poznamenaný, protože samozřejmě zapamatovat si jména je pro mě dost často velký problém. No, to je i problém, protože to jsou Španělé, jsou to manželé, ale dle tradic Španělů oni si nevezmou stejný jména. Proto mají jiná jména. A jsou Španělé nebo Katalánci? Ty jo, to je dobrá poznámka. Protože vždycky, když si kupujete hru od Deviru, tak v ní najdete víc pravidel. A jedno najdete ve španělštině a jedno najdete v katalánštině. Protože oni jsou hrdí katalánci, že jo? Minimálně ty lidi v tom vydavatelství. Nevím, jak konkrétně tady Šíla s Izraelem, ale rozhodně ve vydavatelství ano. A já jenom chci říct, že tohleto jméno, nebo tyhle ty jména jsme řekli na schvál. A řekli jsme to na schvál, protože už je můžete znát i z jiné české hry. A já věřím tomu, že je znáte, ale přesto jsem si řekl, že tady tu hru ukážu. A to je Rudá katedrála. No, teda v češtině Češině katedrála. katedrála, Tak. ano. Ale Ta rudá se tam nepropsala. Rudá se nepropsala, důvody jsou jasné. Taky to od Deviru, taky od stejných autorů a zároveň se jedná taky o euro. Jo. A musím říct, že v podstatě to má být trilogie nakonec, ne? No, je to přesně tak. Chceš tu taky vám teda říct tu ten příběh kolem tohohle všeho? No, co myslíte vy? Já si myslím, že je to zajímavé. Já jsem už něco malinko slyšela, protože Já jsem to nevydržel, no. jedník z toho byl nadšený, takže mi to včera celý večer vyprávěl. Ale budu ráda, když to řekneš i ostatním. Dobrá. Tyhle ty mladí autoři totiž udělali hru Katedrála. A ještě než se úplně dostala na pulty, nebo neměla takový ten hype, ještě to bylo takový možná ve výrobě, možná začátek prodeje, tak člověk, který zaštiťuje výrobu her u Deviru, jim napsal, nechcete udělat další hru? A oni řekli, že vlastně jo, protože zvažují, že by udělali, nebo vždycky měli přání, že by udělali třídílnou sérii. A proto se rozhodli, že si udělají další hru z nějakým motivem ne stavby, ale s motivem budovy. A věděli jednu zásadní věc. Za prvé, že se to nesmí jmenovat katedrála. Musí to být něco jiného. Takže proto máme hrad. A za druhý, nesmí to být červený. A oni si vzpomněli, protože milují Japonsko, že existuje hrad Himeji, což je právě motiv, hlavní motiv Bílého hradu, protože to jsou bílé volavky, nebo hrad bílých volavek. Hrad bílých vojavek, jasně. Volavek. A tak najednou přišlo vlastně na to, že udělají Bílý hrad. No a začali vlastně od nuly, protože oni věděli jednu zásadní věc, že všichni milují rondel, který je v katedrále, a tak říkali, takhle, tak uděláme prostě hru s kostkama a teď měli takovýhle podobný náčrt. Na druhou stranu Oni nějak chtěli tam něco dělat jinak, ne? oni, no jasně, oni chtěli, jako, aby to bylo úplně jiný, ale chtěli zachovat hlavně rondel, protože oni tam, myslím, že tam psali něco jako, že kostky jsou drahé. Jo, takže oni říkali, že zkusíme to dělat bez kostek, ale už takový ten hlavní motiv, jako že si berete nějakou barvu a tam má nějakou váhu, to už tam ta myšlenka byla. Ale oni vymýšleli už třeba jako dvojitý rondely, trojitý rondely. Jako jo. A mezi tím, co to takhle vymýšleli a dělali, tak začaly být bestsellerem Rudá katedrála. Promiňte, já budu říkat, furt Rudá, je to Red katedrál, ale katedrála se stala bestsellerem a je to začalo svazovat. Jak viděli, jaký úspěch ta hra má, jak se prodává, jak lidi to na ní pijou ódy, jak se Tak na ně líbí. padla taková nějaká autorská krize, co? Autorská krize na ně padla. Takže už tomu se dali zakyslé, už jako říkali, hele, jako to, takovouhle hru, jako je katedrála, prostě nevyrobíme. A tak to psali tomu týpkovi z Deviru, nebo tomu nějakému chalanovi, který vlastně zaštiťuje ten vývoj. A on jim řekl, že to je syndrom bestselleru. To znamená, že autor, který napsal výbornou knížku, tak má najednou strach, že už nenapíše druhou dobrou.
A tak stává se to, no, že Jo, prostě... znáš něco, jaký případ? Přemýšlím. Ne, tak jako rozhodně jo, ale teď jako přemýšlím na nějaký Mně vyloženě. přijde třeba, nevím, Hra o trůny. Jo, že najednou prostě napsal něco úžasného, teď to všude jako milujou a on přestal psát. Je pravda, že ty vichry zimy bych fakt chtěla, No, teď no. už jsou ohlášený. Ale zpátky. A tak jim poradil, aby to chviličku dali k ledu. A představte si, že oni samozřejmě nechtěli jen tak se flákat. A proto se vydali cestou rozšíření. A udělali rozšíření pro katedrálu, kontraktory a bylo pro ně strašně příjemné vědět, že dělají něco, co už znají. Pak se k tomu vrátili a po 2,5 letech, myslím, že 2,5, máte před sebou tohleto. No. Lehké, no, střední euro. Já jsem zrovna chtěla říct, jako lehké, jako vážně lehké, jo. Střední euro s principem umisťování kostek a vlastně využívání herních akcí. Hele, já to takhle dám od No sebe pryč, jasně, jo. od Já se sebe tady pryč, cítím. jo. No ne, ne, to jsem tak nem... Tak já to nemyslím zle, já mám katedrálu moc ráda, akorát ona mě tady tak jako utiskuje. Aha. Víš? Dobrá. Vaším cílem ve hře je získat co nejvíc vítězných bodů a to využíváte tak, že si vždycky zvolíte kostku, nějakou hodnotu na té kostce, ale i zároveň barvu a umístíte ji do paláce nebo do různých zahrad, ne, v kostku do zahrad, ne, pardon, ale k studně anebo ještě do nějakého nádvoří. A tím, jak to používáte, tak vlastně využíváte ty akce, které tady jsou, protože vždycky k té kostce jsou vázané barvy. A vám třeba ta kostka černá řekne, že můžete si vzít nějakou surovinu a můžete využít akci. Nebo jenom akci. Prostě záleží, jak to kombinujete. To tady spravujete na svém dvoře, na svém osobním. No a vaším cílem je za pouhých 3 kol, ve své podstatě 9 kostek, 9 akcí, no. 9 akcí, vymačkat co nejvíc toho. Jako musím říct, že velmi málo her má podle mě takovýhle tlak na perfektní provedení těch akcí. Že opravdu jako člověk musí být prostě maximálně efektivní a musí se snažit fakt jako ani jednu akci jakoby nenechat jen tak Ale víš, kde to cítím třeba, proběhnout. tak hodně podobně, tak je ve Svitu půl měsíce od Lišky. Jo. Tam máte prostě jasný daný, že hrajete buď na 3 nebo na 4 roky po 4 akcích a to je finito. To Jo. je pravda, no. Tam Tam to cítím to... taky, jakože prostě říkám, hlavně to nepodělat. Jo, tam je to taky jako velmi, velmi uzavřený. Rozhodně malá krabička, ale teda fakt jako pro mě minimálně střední hra, bych určitě řekla. Jako ne nějaká Určitě. malá hra. Hrozně robustní, jako myšleno tím, ta produkce je krásná. Až taková občas trošku vtipná, protože třeba tadyhle ten Počítadlo kol. počítadlo kol je takový prostě až... To je něco pro moji dexteritu teda mimochodem, jo? Já prostě zásadně se svojí dexterity nula, tak to pořád jako zvrhávám a tak. Ale je to krásný, je to samozřejmě jako velmi takové jako japonská estetika. Včetně toho, že tady opravdu máte přes řeku, ve které jsou ty koi kapři. Jo, vlastně. Jo, že tady je opravdu můžete vidět. A je to prostě, ale je to mazec. Je to opravdu hra, kde Ano, ten tlak. analýza, paralýza je velká. Já mám dokonce i pocit, že v momentě, kdy jakoby, nechci říct, jako, no, pokazíš tah, je to hrozně citelně znát. Jo. Je to, jako, dohání se to extrémně těžce. A vy tady totiž, já nevím, my to máme nahrané asi 5x, 6x. Jo, hráli jsme to A asi to jsme pětkrát, hráli no. ve dvou, ve třech i ve 4 hráčích. A tak jenom řeknu, že ta učící křivka je zajímavá v tom, že vy ze začátku, protože tady máte své, co to je, to jsou Tady ty jsou zahradníci, zahradníci, bojovníci a bojovníci nějaký a přisluhovači tady, dvořani, dvořani. myslím. A vy dáváte právě tu herní plochu a ze začátku budete mít třeba umístěný jenom tak 1/3 z toho vašeho zásobníku, pak polovinu a pak už se dostáváte opravdu jako k tomu, že jste schopný normálně třeba i jako vymlátit některý ty kompletně všechny. Takže nebojte se toho, pokud po první hře budete mít pocit, že jste nic neudělali, tak se opravdu nic neudělali. Jo? A teprve vás to čeká.
Jako rozptyl bodů Jeník, myslím, že drží minimum, že? Zatím. Minimum bodů No, držím. jakože, že držíš Jako z jako... našich partí, že No, držím. no, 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 Prezident vytahuješ. Ano, můj minimální rekord je 31 bodů. Ano, a A tak... maximální jsme měli, ty nevím, přes 70. Určitě, to vlastně přes 70 bodů. Něco takového. Ale dneska jsem mluvil s kamarádem, který říká, že ten jeho kamarád udělal přes 80 něco. Protože tady máte žetony, máte vlastně stupnici od 0 do 40, pak máte 40 plus, 80 plus. A je teda pravda, že po první hře, tak jsem na ten žeton koukal a říkám, to je úplně zbytečný komponent. No, jasně, To no, jako jak to úplně, jako, k k čemu, čemu jo? to je, no, Jsem se protože doplazil tý třicítce tam. člověk, když tady zůstane prostě na té stupnici, ani ne, to ještě nepřeskočí dál a to se prostě děje, no. Je opravdu potřeba říct, že ještě navíc každá hra je jiná. Vy tady máte Ano. ty různé kartičky. Opravdu po každý je to jinak namíchaný, po každý jinak jsou Rozmístěný hozený, ty kostky. no, tyhle ty kostičky jsou jinak rozmístěný, celkově hodíte jinak kostkama a všechno prostě najednou dává úplně jiný smysl. Takže tady jako znovuhratelnost je třeba docela jako ohromná na to, No, ale to je stejný jako jak je to s malá tou. hra, tak prostě ta se neohraje. To je stejný jako s tou Rudou katedrálou. Jo. Úplně to samé. Máte malou krabičku, ale máte v tom tuna věcí. Co Já chci bych tady říct? možná, no jenom tady kouknu, co nám tady kdo píše. Si na ťahu, píše, že konečně jsem po práci neodpadla a stihla jsem vás. A ještě s takovou skvělou hrou, hele, taky tě zdravíme. Ahoj. Jsme moc rádi, že tohle máš ráda stejně jako my. Jo. A ty už říkáš skoro závěr, že to máme rádi. Jsem se tomu chtěl propracovat. Jako. Jo, no tak promiň, no, tak jo. Zajímavostí, pokud zvažujete, jestli to budete hrát ve dvou hráčích, ve třech, ve čtyřech. Ve čtyřech už tam považuji, že ta herní doba je na mě už trošku delší, než bych chtěl. Jako mě vždycky jako spíš vadí, že čekám, než jsem na tahu. A to je skoro jak název. A druhá věc je, že ve dvou hráčích tam chybí jeden element, který mi trošičku jako by vadí. A to je proto, že když hrajete ve třech a víc hráčích, tak vždycky, když vezmete kostku, tak vy je umisťujete na herní plán. A zajímavostí je, že vždycky ta hodnota kostky vám neudává sílu té akce, kterou budete dělat, ale jak ve své podstatě buď drahá ta akce pro vás bude, nebo kolik na ní vyděláte. Protože když tady máte na plánku, že tady je hodnota 4 a vy tam chcete umístit trojkovou kostku, tak musíte zaplatit jeden peníz, dorovnávat tu rovinu. Na druhou stranu, pokud byste tam měli třeba šestku, tak vy dostanete dva peníze z banku zpátky, protože jste tam dali jako silnou kostku. A zajímavostí právě, nebo rozdílem mezi dvouma a třema a více hráčema je ten, že ve třech a čtyřech hráčích tam můžete dávat kostky na sebe. Jo. Doplácíte zase ty rozdíly všechno. A v podstatě může to trošku jako prasit tomu No jasně, spoluhráči, no. protože vy, když tady máte Trojku. trojku, nesmíte tam dát menší, musíte do, nebo respektive můžete, ale do, musíte doplatit tak, aby to prostě bylo spuštěné. A vy tam klidně můžete dát tu šestku. Vezmete si tři peníze, pro vás je to dobrý. A zároveň, když tam někdo bude chtít potom vlíst ještě znovu, Jo. tak už A ono to prostě. bolí s tou jedničkou, to je pět peněz, jo. Takže najednou už přemýšlíte, že tam nejdete, že teda využijete jinou akci. Je to škoda, nebo škoda. Je to prostě najednou jiná hra. Je to trošku jiný, no. Jo. Ale zároveň nemám s tím žádný jako problém. Mně to třeba nevadí a je to prostě No trošku jo, jenže jiná. já když jsem to jako ochutnal, to umisťování ještě kostek navíc, no, tak bych to tam chtěl mít. Je tam jeden dotaz, to jsem koukal na Board Game Geek, že se ptá, jestli můžeš, protože tahle ta hra má solo mod, vy ho ovládáte pomocí karet, jestli můžeš ty solo karty použít právě ve dvou hráčích. Že by ti to jako simulovalo toho dalšího hráče Jo. a tím pádem bys tam mohla dávat ty kostky na sebe. Tak autor psal, že ne. Že to nejde. Tak jenom, aby se nad tím přemýšleli, tak to je jako autorem řečeno, že Jo, ne. jo. Jo. Přemýšlím, jak by to mělo fungovat, no. Tam vždycky mi ti řeknu, kolik kostku kam co dá. Jo, Ale já jasně. jsem to solově nehrál, jo. Takže tamhle tam je rozdíl. Dalším jako zajímavostí, a to platí při hře jakýchkoliv počtu je, jak důležitý je být co nejdřív na tahu. Mně přijde. Hele, mně to tak nepřijde. Já tady se s tebou budu hádat, protože samozřejmě včera jsem hrála první já. No to mě na první tak teda vůbec ne, jako ne, nepustila, jo. No, ano, uznávám, že samozřejmě logicky jsem mu tam jako brala ty nejlepší kostky a trošku jsem ho jako popotáhla, ale vyhrála jsem
ale Jeník byl pár bodů za mnou. Mně přijde, že jsi byl třeba 5, 10 bodů max za mnou. Mně to přijde teda hodně, jo. No dobro, myslím si, že max 5, že jsi byl. Takže kousek za mnou. Dneska jsi byl první ty. A kdo vyhrál? No ano. Takže je to prostě jenom člověk se musí trošku mít asi jako samozřejmě štěstí, co tam zrovna přijde, protože vy tady se i mění ty akce na té desce. Ano. Vy ve chvíli, kdy si tady umisťujete svoje míplíky do vlastně na ten dvůr toho Daimia, což protože tenhle ten Bílej hrad, tak ten příběh, co tam je, tak je o tom, že prostě někde v 17. století v době šogunátu Edo, Edo. myslím, Jo, no, jo. tak tady je prostě daimyo, v podstatě jako nějaký jako vůdčí Daj postava, mi ho, to je něco no, jako kníže v Čechách. kníže, takže dejme tomu kníže, který prostě je Tak hrozně musíš vědět, mocný. že Tajšo a so Tajšo. Jo, no, já jsem ráda, že jsem mohl to daimyo, takže a to tady mám někde napsané jméno, ale myslím si, že to To nemá není smysl. To není podstatný. podstatný. Každopádně je tady prostě nějaký, dejme tomu teda daimyo, kníže. Který mu lezete trošku. Ano, a vy se potřebujete dostat do jeho přízně, snažíte se, jste nějaký malý klan, který různým způsobem se snaží vlastně opravdu jako bejt, hrát potom jako první housle No to je a jednoduchý, staráte se o trošku si zahradu, ukrojit jako z té vlády, no. dejme Snažíte tomu. se starat o zahradu, o palác a cvičit vojáky. A všechno to je provázané. Dáme dobrou radu, nic nevynechejte, mějte všechno. Jo. Je pravda, že v první hře, kterou jsem hrála, tak jsem myslím, že hrála hodně tadyhle na vojáky a trošku na palác, protože ono je to opravdu jako provázaný hodně, Jenom. ten palác s těma vojákama. Ale úplně jsem se vykašlala na zahradu a na bodovém zisku to teda bylo dost poznat. Jo. Jako fakt asi je lepší možná mít jako nějak tak přibližně rozmístěný ty figurky, než něco z toho úplně jako opomenout. Ale uvidíme, no, to jsou další nějaké možnosti. Já si chci vyzkoušet někdy hraní na nějaké jako další tady věci, které třeba zase my Ty moc roční často období. neděláme. Tady No, třeba dneska jsme byli už dál teda. dneska jsme byli dál, ano, ale tady pak máš jako 10 až prostě 15 bodů. Jo, A to taky je zajímavý, no. protože Kamča říká správně, vy tady máte strašně moc jako věcí, co dělat a máte na to jenom 9 tahů. Nenechte se trošku splíst, ono to není přesně 9 tahů, protože když jste šikovný, tak z jednoho tahu uděláte třeba 2 tahy. Jo, nebo 3 tahy. To Kamča dneska se udělá 3, vy dokonce, myslím, to je to kombíčko. No. A protože vy totiž využijete nějakou akci, ta akce vám, třeba nevím, pán příklad, dáte vojáka cvičit a on vám říká, můžeš znova rekrutovat vojáka. Tak znova rekrutujete vojáka a tady vám to říká, můžete umístit pohůnka do hradu. A vy umístíte pohůnka do hradu. Takže ve své podstatě z jedné akce jste udělali 3. Neříkám, že to je pravidlem, ale je teda pravda, že se mi zdá, že třeba z těch 9 tahů kolem 6 tahů opravdu jako dublujete, jo? Že opravdu se snažíte to, i v těch zahradách máte tu možnost, na kartě svého domova máte možnost taky jakoby využívat ty akce a nenechte se zmást, je to sice 9 tahů, ale těch akcí tam máte víc. Jo. A na fakt to bych řekl, pokud ne, tak trénujte. Jo, je to opravdu potřeba velmi, velmi rozmyslet a tam právě nastává ta analýza paralýza. Já jsem četla nějaký názor, že jsou lidi, kteří na analýzu moc netrpějí, analýzu paralýzu, sakra, dneska už Ne, v mi to pohodě. nejde do pusy, a že jsou schopní to ve dvou odehrát asi do 35 minut. To je jako velmi, ale zajímavé, to je velmi úctyhodný výkon. S Kamčou, jo? No, no jo, pravda je, že my to hrajeme přes hodinu, viď, většinou ve dvou. Teďka máme v průměru hodinu asi 10 minut, ale berte to tak, že taky tam jsou partie, kde jsme se to učili, anebo my jsme tam měli i ten gameplay, který je na když tak YouTube, a tam jsme prostě hrozně kecali, jo, takže ono to trošku zkreslený je, ale do té hodiny asi ano. Jo. No, takže 35 minut si moc neumím představit. Možná časem, když člověk už opravdu bude vědět, ale já si nejsem jistá, že někdy budu vědět teda. Protože občas to promyslet, ty věci, že vy tady prostě dáte svýho zahradníka do zahrady a teď No. zaplatíte 4 peníze a jdete tadyhle
cvičit vojáky a vojáci vám potom umožní třeba si dát někoho do hradu a v tom hradu si dáte nějakého toho svého dvořana a zase uděláte nějakou další akci. To opravdu jako No. může být někdy pěkný mazec a pěkný guláš to všechno promyslet. A samozřejmě trošku nevýhoda je to, že vy tady máte, je to ten dice placement, s tím, že ty kostky, když vám někdo, vy máte rozmyšlený svůj tah a někdo vám třeba vezme kostku, kterou jste chtěli a v tu chvíli musíte to prostě vymyslet znovu nějakým jiným způsobem, s jinou kostkou třeba. No, ta interakce tady je veliká, že jo? Protože vy nejenže reagujete na to, co vám vezmou ty protihráči, ale kam to i umístí. Ve dvou hráčích je problém v tom, že tím pádem vám zamknou tu akci. Vy už ji nemůžete využít, protože prostě na to políčko se s tou kostkou nedostanete. Ve více hráčích vám zase změní třeba hodnotu a vy najednou zjistíte, že na to nemáte peníze. Jo? Nebo vám i třeba jenom prostě vezmou tu kartu, vezmou si ji k No jasně, sobě vezmou a... kartu a najednou vám se tam nahradí nová, jestli nech, No, aby jasně. nahradí se vám nová a vy najednou zjistíte, že ta barva té kostky, kterou jste si chtěli vzít, už najednou souvisí s jinou akcí. Jo? No. To znamená, nejste schopni se tady úplně jako připravit na to, co vás čeká, obzvlášť, když hrajete čím víc hráčů, tím ten herní plán se víc hejbe. Ale na druhou stranu je to prostě krátký. No? Jo. Jako i přes všechny tyhle ty věci, které by možná někomu mohly vadit, tak jako je to prostě potřeba si rozmyslet. Jsou lidi, kteří anavízu paravízu nenávidějí, jsou i možná hráči, kteří na to strašně trpějí a jsou opravdu jako totálně zařezaný a budou vám tam prostě sedět 20 minut nad jedním tahem, tak s takovým samozřejmě hráčem je někdy pak jako těžší hrát, takže je dobrý rozmýšlet, s kým to hrajete a jestli tohle, nebo jestli je to pro vás v pořádku. Ale jinak ta hra je opravdu prostě, já jsem nadšená, no. Dobře, tak já trošku schladím. A budu Dobře. souhlasit s Oliverem, který psal velmi zajímavý doty, jakoby vzkaz, a já s ním souhlasím. Ta hra je velká hra v malé krabice, to je super, já to mám rád, ale věc, která mi na tom trošičku vadí, je, že v ní necítím tolik téma. Zatímco u katedrály, tam jsem měl prostě opravdu pocit, že vozím ty kolečka s těma předmětama, jo, že stavím ty dveře, pak stavím ty sloupy a ty kopule a dávám tam ten kříž. A jako fakt jsem cítil to téma, jo, že jsem si říkal skvělý a hlavně mi tam ta katedrála rostla pod rukama. Tady mi Jasně. vlastně ve své podstatě nic neroste. Jo. Tady opravdu jakoby se snažím optimalizovat svoje tahy do totálního maxima, ale že bych jako úplně cítil tu atmosféru té hry, to tak není. No. Jako jo, tohle asi Jo, že je opravdu méně souhlasím. tematický než ta Jenom. katedrála. Jako ty si tam to téma prostě musíš tak jako trošku třeba naroubovat, jo. No jo, ale Jakmile ono... budeš prostě říkat jenom, tak já vezmu tu kostku šestkovou, hodím ji tady a udělám tohle, tak tam to téma nemáte. Jakmile začnete říkat, hele, já tady prostě využiju tohle kostku, abych si vycvičil tady vojáka a ten voják mi umožní, díky tomu, že prostě tam mám vycvičený nějaký svoje vojáky, tak ty mi umožňují dostat se do paláce. V Většinou ještě, paláci... jak vám nechci říkat, ale ještě vojáci pomůžou dostat se do paláce, tak to většinou znamená převrat. No tak tady jenom jako jsou třeba tak chrabrý, jo, že si jako daimyo všimne, jak šikovný vojáky máš A jdeš na a špalek. pak tamhle zaplatíš nějakému dveřníkovi, aby ti umožnilo se tam dostat vůbec, aby člověk mohl, takže někoho podplatíš. Ne. A jo, jasně, no, Ne. jako, jo, já uznávám, ale je to takový to, že Jo. prostě taky to můžeš hrát trošku víc a to téma si tam malinko víc jako dávat, ale musíš se o to snažit, no, trošku. Hele, já nevím, no. Já myslím, že těch snažení tady jakoby na to téma je málo. Ono bohužel mně i přijde, že já jako moc nechápu, ale jasně, já prostě nechápu, proč mám cvičit vojáky. Jo, jako co souvisí s tím, že cvičím vojáky, že dostanu jako údajmé jako plusy. Jako na jednu stranu asi No, jo, jakože to ale... docela dává smysl, teda mimochodem. No jenže to zase Asi nechci. je dobrý, aby jako dajmo asi chce mít nějaký vojsko, že Pokud jo. je přesvědčený o tvé lojalitě. No, jasně, no. Ale jako, to mi jako nepřijde úplně, že by nedávalo smysl. Stejně jako se daimyovi hodí, když se mu někdo stará o ty krásné zahrady, co v okolí A co hradu dělá on? Vimedži jsou. No, panuje. Dobře. Dobře, pojďme zpátky ještě ke hře.
Abych trošičku vyrovnal ten mínus svůj, tak zase musím říct, že jedna věc je tady super a strašně zajímavá, protože vy tady máte na tom mostě, ze kterého si berete kostky, tak vždycky máte možnost si vzít větší hodnotu anebo nižší. Někdy stane, že tady máte stejné hodnoty, ale furt vždycky buď jednu stranu nebo druhou. A vy, když si berete nižší hodnotu, tak tady máte akci, která se říká Lucerna. Ta je zajímavostí totiž v tom, že vy postupně, jak si berete karty z toho hradu, zároveň i přes setupu a všechno, tak si tady vytváříte takovou cestičku. A vždycky, když spouštíte tu Lucernu, tak vy potom získáváte všechny ty bonusy, které vy jste si jako pozbírali. Tohle, co tady vidíte, tak to je samozřejmě výsledek celého našeho hraní, protože my jsme si to dneska zahrávali, aby jsme byli dobře připravení, aby jsme měli ty jako čerstvé zážitky. A tudíž tohle to samozřejmě začínáte, že tady máte jenom jako třeba jednu kartu. Jednu dvě, no. Jednu záleží, dvě karty, co si vezmete. No. Ano. A tohle je prostě po těch 9 tazích. Takže, jo. Tak. A to je pěkný. To je pěkný v tom, že vy opravdu najednou zjistíte, že i přesto, že si berete menší hodnotu, tak uděláte mnohem víc. Jo? A je takový to zajímavý pravidlo, jak ten nebo autoři, mluvíme v množném čísle, i mysleli na to, aby ty kostky nebyly prostě jako neatraktivní. Tak hezký. Tohle hezký. No. Ta produkce je prostě pěkná. Jo, to pěkný. Já, co miluju, zase říkám, Dexterity 0, můj problém, tak miluju, že tady mám výřezy. No, že mám tady výřezy, že ty kostky se mi někam nerozutíkávají, protože to je samozřejmě otravný, když jsou některé hry, které nemají tyhle ty nějaký výřezy nebo nějaký dvouvrství desky, takže si do toho drknete a najednou nevíte, kde jste přesně měli, protože si nepamatujete, jestli jste měli zdroje na třetí nebo čtvrtý, třeba 4 nebo 3 a pak prostě odhadujete. No. Tak to se tady nestane, tady to drží hezky a ty kostičky hezky fungují. Kdybyste měli jakýkoliv otázky, tak klidně pište, ať už zrovnou teď do živáku nebo potom do komentářů, budeme jenom za to rádi. Obzvlášť třeba vaše zkušenosti, protože přeci jenom ta hra už nějakou dobu na tom trhu je. Takže klidně se ptejte, ptejte se na cokoliv, není problém. Protože my už se jako trošku blížíme k závěru, ta hra svým způsobem není ani pravidlově náročná, není ani obsahově náročná. Já bych řekl, že dokonce my jsme schopni vysvětlit do 10 minut, 10, 12 minut a vysvětlíte hru. Komu bychom to doporučili? Rozhodně hráčům, kteří chtějí mít něco do hodinky odehraný, co chtějí něco těžšího na hlavu, nechtějí hrát jenom prostě nějakou jednoduchou záležitost. Milujou kombení. A taky samozřejmě možná lidem, kteří mají rádi celkově trošku takový ten japonský vizuál. No jasně. Jo. A možná i jako trochu japonsko, ono tam prostě přece jenom můžete si tam opravdu dělat trošku ten příběh. Takže pokud máte rádi, no já vím, je to, ano, je to takový, jako to téma tam není tolik cítit, ale když má někdo Japonsko rád, tak si myslím, že tohle by ho jako neurazilo i jako dárek třeba. Mně se třeba líbí ty mosty, ale mám někdy pocit, že přes ně nevidím. Jo, že vždycky jako koukám, jo, že to mám. No. Ale to je drobnost, dá se hrát i bez nich. Jo. Tak, kostka. Už jsme přišli o jednu kostku. Přišli jsme o jednu kostku. No. Daj mi ho, přišel o jednu kostku. Přesně tak. A, takže, ale jako celkově musím říct, že to je moc hezký. A pokud už nemáte žádné otázky, tak jdem do závěru. Klidně se ptejte. Jinak tady samozřejmě Virus se raduje, že konečně streamujeme na YouTubeku, tak proto vás tady je i o něco asi méně než obvykle zatím. A tak protože všichni balej dárky. To je taky pravda, no. Možná je dobrý říct, jak to vůbec bude teďka v dalších týdnech s náma, z hlediska jako nějakých, určitě v příštím týdnu stream dělat nebudem, jo, to jako, že bychom, to je 26. že jo. Že bychom vám museli líst do pokojíčku ne, i vaši ne, svácích, to ne, opravdu, ne, ne? Takže příští týden žádný stream nebude, ale snad jako podcast by normálně být měl. Jo, to víde, no. Tam máme i takový vymyšlený nějaký téma, nebo, no, já vím, co myslíš. No, máme tam prostě, aby to dávalo smysl tematicky trošku. Tady ještě Oliver. Tu hru jsme za stolik nenahráli, ale přišlo mi, že taktika na hraní zahradníků je výhodnější, než hrát více válečníků. Co si o tom myslíte? Hele, dneska to rozhodně takhle neplatilo. Třeba. Ono to je strašně záleží v momentě, kdy jak moc jedeš ten hrad i zároveň. Jo, tím, jak oni jsou strašně provázaný tady navzájem a
jak moc se ti daří osídlit hlavně teda ty nejlepší budování, tak mně prostě přijde, že v momentě, kdy tady mám třeba 3, 4, protože ty tady si měla, myslím, že dneska si měla asi No tak, 15 bodů, no, tak jak je to tady ne, 10 vidět? bodů si měla. No, tady mám vlastně 3 body za tohodle a 7 sedm tady. za toho, takže Takže ty jsi měla 10. 10 bodů a tady jsi měla 19. Jo, takže skoro dvakrát tolik. Jo. A zase zároveň, možná to bylo i z toho důvodu, že tady využívala kamča líp ty akce, ale na druhou stranu, kdyby opomněla zahradu, tak ji třeba dostanu. Jo. Ale já jsem neopomíněl nic a stejně jsem a vzal jsem víc zahradu, mám dvakrát víc kamča, než kamča v zahradě a jsem si mi nedal. Jo, takže zatím nemám jako zkušenost, že by tahle strategie byla výhodnější. Setkal jsem se i s názorem, že počáteční karty, které vám dovolí dát dekrety, myslím, že se tomu říká dekrety, teď mě berte s rezervou, to jsou takovýhle, že jsou silnější. Obzvlášť dekret, co měla kamča, to je ten, co dává tu přízeň, takovou speciální žetonek. A ten zas, Daimyova pečeť je dajme, to. já tomu říkám furt přízeň, nevím proč. Tak jako bylo mi řečeno, že je to strašně silný. My jsme to dneska na schvál zkusili a neměl jsem pocit, že by ti to nějak jako Jako tlačilo. pomáhalo, ale ne, jako fakt. Tak mě pomáhalo zase to, že jsem získával tady perleč, že jo, že jsem furt lezel do hradu, no. Třeba s tou já jsem měla větší, jako jo, já jsem samozřejmě za ty pečetě, protože vy ty pečetě si můžete v rámci volné akce vyměnit za zdroj, ale je to jako dvě pečetě za jeden zdroj, takže docela, a můžete jich mít maximálně pět. Takže to mi jako nepřijde, že by to bylo taková tak strašná výhoda, nepřekonatelná. Skončila, vyhrála jsem, ale vyhrála jsem o pár bodů zase. O pět asi ne, myslím. Jestli se nepletu, to tady konec konců myslím, že Jo, ne. jo, jo, jo. Nebylo to Takže taky. o čtyři Jo. dokonce. Určitě budeme tu hru hrát ještě dál, takže myslím si, že v nějakém přehledu o ní budeme víc mluvit, ale zatím nemám jakoby pocit z toho, co mi bylo řečeno, tak jsme nás schvál zkoušeli a nemám ten pocit. Jo, nemám opravdu jako pocit, že by to bylo nějak nevyrovnaný. Já jsem se hrozně bál toho, že by to bylo nevyvážený kvůli těm dekretům, protože mě přijdou výhodný a poráží mě lidi, kteří se prostě neberou. No. Možná to je ve mně. Povídej. No, ještě koukám, že tady Oliver ještě zase píše, zase je to dva panáčci versus asi 10. Hele, no. No hele, má tady no, 2, 4, 5, jenže na druhou stranu zase na to jako jela tu techniku, ta strategie, jo, že měla hodně kovadlinek a hodně to tam jako sázela. Já nevím, no, vyzkoušíme to určitě a No, nejsem si úplně právě, jistý, že jako člověče. rozhodně ne 10, protože tady ty máš tady 4 zahradníky a já mám tady, jestli to dobře vidím, pět válečníků. Jo. Takže to. A v hradě máme oba dva stejně, jestli se Ano, nepletu. máme stejně. Takže ne, takže opravdu jako mě Tam to. je, víš co, to je přesně ono, jo. V momentě, kdyby Kamča ještě jednou skočila do hradu, tak najednou z těch panáčků má vořád dál, jo. Jasně, Je no. to, je to, jak je to Ale proto je provázaný. tam tak 9 akcí, no. Protože opravdu, jasně, kdyby člověk měl o trošku víc tahů, tak ještě jako vyskočit někam úplně do padělů, Zatím ty bodový rozdíly nebyly mezi náma tak velký, ale. jo. A je teda pravda, že ty jsi jako i sama říkala, že když se vykašleš na zahradu, tak je to znát. Jasně, je to znát, ale já mám pocit, že někdo z našich kamarádů se vykašlal na válečníka, bylo to taky znát. Jo, nevím, jestli Jarda, nebo ta, ale Martin určitě ne. Ale vím, že já se ještě tak na to zeptám, ale nemám ten pocit, že by to bylo nevyvážený, no. Je tam nějaký Jako, dotaz? no, jenom spíš Oliver, že právě je to provázaný, musíš hrát oboje, jako jasně válečníky a hrát. No, já prostě si myslím, že to jako Víš opravdu co, mně se zase jako nedává líbí to, že smysl. ty válečníci, když je umístíš už jako výš než tu jednu kovadlinu, nebo to je, tak oni ti dávají akce, které nemusíš platit. Zatímco když dávám zahradníky, tak já musím mít připravený ještě peníze, abych to vůbec využil. Jo, oni zase ty zahradníci mají výhodu v tom, že dvakrát z těch 3 kol se můžou províst znova. Pokud na tom mostě zůstala kostka na konci jakoby toho celého kola, tak vy můžete províst ty akce znova. Jo. Ale zase, musíte mít připravený peníze. Jo. Dneska se mi to teda jako jednou z těch 4, nebo z těch 4 panáčků jako povedlo, ale. A navíc někdy je to o tom, že pak člověk taktizuje a aby že musí vlastně ještě jako promyslet, jestli se mu vyplatí si třeba vzít kostku a tím se jako znemožnit tu svoji akci, No. která mu ale zase dá třeba výhodu v té, anebo prostě se na tu kostku vykašle.
a vezme si nějakou jinou. Nebo samozřejmě se dá i zaprasit, to je moje oblíbené, že? Takže Jo, dneska na vlastně zase. ano, takže jako ze dvou možností jsem si nakonec vybrala tu, která tě samozřejmě trošku jako malinko pojebala. Mně teda jako víc než tohleto, mně přijde ten první hráč. Že v momentě, kdy jakoby ten první hráč si drží to pořadí, tak mně přijde, že má jako mnohem lepší jako kontrolu nad tou hrou. To bylo včera, tam je pravda, že já jsem i trošku jako blbě házela, ne cíleně, ale prostě padalo to blbě, že tam vždycky byla jedna vysoká kostka a zbytek spíš jako malý kostky, takže já jsem jako první hráč vždycky chňapla tu šestku nebo pětku nebo nějakou jinou vyšší kartu, teda kartu kostku. A najednou jsem prostě měla, nemusela tolik doplácet, nebo naopak jsem jako dostala peníze a možná jsem to měla malinko jednodušší, no. Ale třeba dneska možná tam padalo víc těch vyšších kostek a tudíž to nebylo takový, anebo tam byl trošku jinak hozený ty karty. Prostě každá hra je jiná, no. Ještě jedna věc se na mě napadá, klidně jenom to dočti, já to Já jenom řeknu, koukám, jestli to je něco že zásadního. vlastně zahradníků nemůžeš mít na tom políčku víc než jednoho. Jo, takže já prostě jako víc než na tam sedmi jako bodovou pozici víc než jednoho nedám, zatímco tady můžu jakoby šašit víc. Ale hele, vyzkoušíme to, jo. Takže takhle, je tam ještě nějaký dotaz? Ne, dotaz tam už Ještě myslím, psal že něco konvert, ahoj. hru zatím vůbec nehrál, ale když se na to koukal, tak mě překvapilo, že se ještě prodávají plné krabice. No, to Jako myslíš, že tam tady. není žádný vzduch, jo? No tady ne, Tady no. ne, no. Tam opravdu jako by se člověk udusil, kdyby si tam měl Jo, do jo. toho vlíst. A zatím jako ani není potřeba nějaký pořadač. Mně prostě přijde, že to hodíš všechno do sáčku, hodíš to tam Jo. a je to jako super. Jenom trošku člověk má strach o ty mosty, aby se nezničily, protože vy už jaké máte složený, tak už je pak nechcete rozkládat. Ale jinak se všechno Ale. vejde. Jo. A já mám pocit, že jsem viděla už i nějaký ty mosty udělaný, ne? Vidíš ten To je možný, no. někde, To je ale možný. těžko říct, no. Ale není to teda vůbec potřeba. Jsou krásný tak, jak jsou, takže. Takže, co říct závěrem? Co bys řekla závěrem? Závěrem, já bych určitě řekla, že tahle hra je pro milovníky eur, pro milovníky spíš jako takových složitějších, kterým nevadí analýza paravíza nebo netrpí na analýzu paravízu. Tak to bych tak jako řekla. Tohle nebo tohle? No, je to hrozně těžký. Tady se mi možná přece jenom líbí víc ty mechaniky Aha. a Bílej hrad se mi zase možná líbí víc jako tou grafikou a tak, no. Takže má smysl mi to boje dvoje, jo? To je hrozný prodejce. No, se omlouvám, no, ale jako obě dvě ty hry chci mít doma, obě dvě, ani jednu bych ti nedovolila prodat. Dobře. No, tak No je prostě dobře, ne, no. dobře. A já třeba sama jsem Bílej hrad doporučila mýmu šéfovi, tak uvidíme, Jo. co řekne, no. Jsem na to docela zvědavá. Hele, já si taky myslím, že má smysl mít obě dvě hry. Každá z nich funguje trošku jinak. Mě zase jako u té katedrály baví ten rondel. Ale tady se mi zase líbí hrozně využívání těch kostek. Zatímco v rodé katedrále máte jenom prostě to, že s nima hejbete a berete si ty suroviny. A ten rondel je prostě ústřednější, jo? Že prostě opravdu si užíváte to kolo, tak tady si o to víc užíváte kostky a provázujete je nejen na té herní mapě, ale i s tím svým dvorem. Takže za mě Bílý hrad, když mám chuť jako na dice placement, tak je to pro mě asi jasná volba a taky si to nechám. Moc se mi to líbí. Takže určitě to necháme. A jsme moc rádi, že jste se na nás dívali, že jste si udělali čas také před Vánoce. Já doufám, že jste si už zabalili všechny dárky. My budeme teprve balit, že jo? No, my ještě nemáme ani koupený všechny, no, to A ne. kdybyste měli jakýkoliv přání, nebo byste chtěli cokoliv, tak nám napište. Docela dost těsně to nevyhrál Dominion, ale nebojte, my se mu věnovat budem, protože jsme ho teďka dost nahráli. A rádi se o to podělíme, protože ta hra určitě stojí za to, abyste se na ní podívali. I přesto, že už to teda rozhodně je plnoletá hra, že? Plno leta. No, ještě není plnoletá. Plnoletá není. To ne, ale já jsem chtěl říct, to je matka všech deckbuildingů. Jo. Takže. A
My jsme za to moc rádi, když dáte odběr, budeme taky moc rádi, když ne, stačí, když nám prostě jenom napíšete, nebo se prostě budete jenom podívat a bude se vám to líbit. Jo? Tak jo. Ještě máme nějaký dotaz? No, konvert nám přeje prožití svátku i tobě. Vám taky hezký svátky. Hezký svátky. To je pravda. Pokud se už o to neuvidíme, já přemýšlím, no už se neuvidíme, no. No, ale to se pravda. Už neuvidíme. Možná mezi svátkama něco? Asi no ne, to právě není, protože mezi svátkama je právě tento úterý toho 26. Dobře, kdybyste nás chtěli vidět, tak pište, já si myslím, že nenapíšete. Jo. Užívejte volno. Hele, je možný, že třeba uděláme nějaký crazy, crazy jako silvestrovský třeba stream, co? Dáme zase This War of Mine na Silvestra? Jo, tak jsme říkali, říkáš... 14.2. No, už se připravuju. Moc vám děkujeme a přejeme vám hezký svátky. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.